Dobrý den, jmenuji se Martin Koenig a pracuji pro společnost Megapixel. Představím vám digitální zrcadlovku Nikon D5100. Nejdříve se podíváme, co najdeme v balení. Takže samotnou zrcadlovku, dále baterii, tu mám již vloženou ze spoda v přístroji, pak krytku hledáčku, nabíječku baterií, k ní je takto konektor do zásuvky, se nám pak secvakne, popruh na krk, audio-video kabel na propojení s televizorem, USB kabel na propojení s počítačem a dále několik papírků, samozřejmě to poukázka na čištění snímače zdarma v hodnotě 2000 Kč, záruční list s dvouletou zárukou v České republice, podrobný návod na CDčku, uživatelský manuál tištěný a také softwarové CDčko. Tak, tato zrcadlovka nabízí 16-megapixelový CMOS snímač, možnost natáčení videosekvencí ve Full HD režimu a zajímavý třípalcový výklopný displej. Je to nástupce modulu D5000, který měl také výklopný displej, avšak ten byl výklopný dolů, což nebylo někdy výhodné například na stativu. Takže tady už je to vyřešeno lépe, je to do strany, zvětšila se úhlopříčka z 2,7 na 3 palce. Rozlišení se také zvýšilo a samozřejmě přibyly ještě nějaké další režimy drobnosti, takže určitě je to velmi dobře vybavený fotoaparát. Co se týče ovládání, jak je u Nikonu zvykem, nahoře u spouště zapnutí fotoaparátu, když otočím displej, abychom viděli. Dále samozřejmě volič režimů, kde máme buď možnosti plné automatiky, případně scénických režimů a také přibyl zajímavý režim efekty, kde si můžeme z několika přednastavených vybrat zajímavé efekty typu barevná skica nebo vysoké světlé tóny nebo například silueta nebo vybraná selektivní barva. Prostě nějaké režimy, které bychom museli například v počítači, můžeme jednoduše pořídit už ve fotoaparátu. Co se týče spuštění živého náhledu, je to pomocí této páčky, kdy se mi sklopí zrcadlo a možnost můžeme fotografovat i také skrz displej. Tak na zadní straně obvyklá tlačítka prohlížení, mazání snímku, zvětšování při prohlížení, čtyřsměny ovladače, buď pro pohyb v menu, případně v nabídkách. Na boku přístroje najdeme slot na paměťovou kartu pro SDHC karty. Co se týče rozlišení, citlivosti ISO je navýšeno až na 25600, čili i za hodně špatných světelných podmínek je možnost fotografovat. Na druhém boku pak najdeme konektory na připojení s počítačem, také HDMI konektor na propojení s televizorem je vysoké rozlišení, možnost připojení externího mikrofonu a také GPSky. Tak, dále zde ještě režimy pro blesk, samospoušť. No, v hledáčku samozřejmě můžeme se i dioptricky seřídit korekci, pokud my nosíme brýle. K této zrcadlovce se dá dokoupit základní objektiv, případně sada základního teleobjektivu. Bude teď dostupný i další univerzální objektiv, případně i další objektivy od dalších výrobců, jako je Tamron, Sigma, se dají dokoupit. Takže to asi tak všech základních této zrcadlovce. Můžete zakoupit samozřejmě u nás na www.megapixel.cz.